Na 10 000 pacientů každý rok potřebuje kvůli poruchám srdečního rytmu kardiostimulátor. Potíže většiny z nich přitom vyžadují stimulaci srdce ve dvou dutinách. A tento zákrok teď začínají lékaři řešit takzvaně bezdrátově. Tým českých kardiologů provádí v rámci celosvětové studie první takové zákroky. Já vás tady vítám. Před 5 lety začal cítit slabost. Příčinu rychle odhalil kardiolog. Srdce vynechávalo. Bylo i 2x pomaleji než zdravému člověku. Mě nasadil léky, po kterých to pomohlo. Ne, že bych neměl arytmii, ale pouze jsem pod clonou léku, takže se to neprojeví. Lékaři mu měli operovat klasický dvoudutinový kardiostimulátor. Zapojil se ale do studie na Homolce. Místo krabičky a drátů tak dostane jen 2 2-gramové kapsle. První krok toho zákroku je dostat do pravé komory stimulační kapsly. Zavádíme ji z dolní duté žily do dutiny pravé komory. To už děláme několik let. A ten druhý krok je dostat do pravé síně síňovou kapsly. Každá z nich musí hlídat elektrickou aktivitu té příslušné dutiny. Na sále to potrvá zhruba 2 hodiny. Panešku, dobrý? Super, tak trošku vás přispinkáme. Kardiologové použijí neinvazivní metodu, zavedení kapslí katétrem přes stehenní žílu. Tu první musí dostat do pravé komory. Teď jsme tam, teď jsme v pravý komoře. V této fázi se lékaři ověřují funkčnost první kapsle. Krásný. Pak chystají implantaci druhé, znovu je třeba najít vhodnou polohu. To je teď obtížnější i proto, že stěna síně je podstatně tenčí. Teď ho vidíte, ten kateter tady na tom ultrazvuku už jde do té výchlebky pravé síně. A je to tam. Ještě otestovat, jak fungují oba stimulátory dohromady. EKG potvrzuje funkčnost. Alois Ježek je tu 21. takto odoperovaným pacientem. Po celém světě podstoupilo zákrok zatím asi 60 osob. Cíl studie je 550. Všechno dopadlo tak, jak bylo. Máte tam takovýhle šudlíček, jo? Vážení hosté, dovolte, abych vás přivítal. Ani ne 48 hodin na to už Alois Ježek, co by ředitel operní mezinárodní soutěže, zahajuje koncert v Karlových Varech. Denisa Kotková, Česká televize.